vítáme vás u dalšího mého dílu Vítale v kuchyni. Dneska jsme vařili krupicu s kakaem. Tak, krupica je uvařena. Dáme na talířek. Nabereme trošku krupice. Krupica. Moc fajné. Krupica. Přidáme trošku mrkví. Mrkvu na kostečky. Jenom trošku mrkví. Přidáme jenom trošku mrkví. Mrkvičku nasekáme. Tak, mrkvičku nasekáme. Tak. Mrkvičku přidáme jako ozdobu na jeden kousek strany. Přidáme trošku pepřu. Dáme trošku soli. A trošku magii ze zahrádky. Dáme špetku oleje, aby to jelo lepší do krku. Aby to chutnalo panu Lizákovi. A trošku osladíme kapkou sirupu. Pan Lidák, můžete! Dobrý den. Pane Herice. No, Si to zamíča, pane Herice. nie, normálně jeste. Jeste si chutnat. Děkuju. To je delikatesa. Možné toto.